Pardon lidi, já jsem ještě zapomněl říct jedno. Zapomněl jsem říct, že mám ještě župan, nevím teďka, kde asi do. No tak, že jsem prostě župan ještě dostal, to jsem úplně zapomněl. A pak jsem ještě byl včera u babičky, u babičky a dědy a tam jsem dostal 2000 jako korun a pak jsem tam dostal peněženku a los, vyhrál jsem 20 korun a pak jsem tam dostal ještě tu takovou ledvinku Adidas, prostě jak si uděláte. Takhle, já vám ještě natočím možná. Jo, já vám to natočím prostě. Jo, prostě běžte se mnou. Jdeme. Koukejte lidi. Fakt stál dneska na lyže. Já dneska na lyže vstával jsem 7:15, káma. Vstávám v 8:30, ty vole, v 7:15 jsem úplně unavený, kámo. No takže tuhle peněženku, nějaká Škoda, vole. Tohle, takhle si ji můžete dát. Já půjdu dál. Kejte. Takhle. A nebo si ji můžete dát takhle, jinak jsem radši takhle. Jo. A to je asi všechno. A to je 2000. A to je všechno, to já nebudu ukazovat, protože jsou peníze, vole, takže ne. Ale takže to je asi konec videa, fakt jsem zapomněl a asi dáme, já nevím, jak to mám asi nazvat, asi to nazvu video asi part 2, nebo já nevím. No prostě já nevím, no, tak dávajte like, odběr, zvoneček, je to jenom jedno kliknutí a mě s tím fakt podpoříte a čau.